Ja. Jo, já jsem dead, kámo, pro mě si došli. A to co bylo, jako? Nevím. Your team is okay, down. It's up to you now. Tam, kámo. Ah, jdu bomby, já jdu bomby, kámo. Jdeš, no. Jdem k tebe. Máš tady nějaký zbraně? Tam boli, jej, ty dvaja. Jo. Yeah. Píče, co já to hraju? Nemá nikdo s tímto? Tady někdo měl SMG, to měl celou té čůra. To píči. Ty máš mýho Graua? Ne. Tady máš shield. Anyone use body armor? Ne, nevím. Dobre, do rakety nemáš náhodou? RPGčko, a nejaké ARF. Je nahoře, tady máš rakety. ARF by som ťa poprosil. Jo, do ARF. Dobre. You've got gas inbound. Safe zone relocated. To teraz umiera. Down. Ale kam? No nahoru, jak sme byli. Auto, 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 auto. Tu bylo. Mark out, I'm going. Back in the way! Back in the way! Don't make it up. What's the public? Who's it on? What? No, I don't know, but I don't know. Go down. Mark on the grid. Let's go. Ale nebyl. Down. Tuba. Move in position. Úplně druhý tým. Fuck. Já byl tým. You're the last one on your team. Finish the job. That's better. Jore. Čudu. Tam je, na poukám. No, pek dělali aimbot. Aimbot, vole, koukete. Obledač do píči. Čo si chcel? Dva dělé? Na dvojkový kurz? Nevím. 42 metrů, to už je možná na bance. Bože, tu nie, u mňa je 7 metrov, tu. Going in. Mám trochu mikrolagy. Otvor dvere. Dej mu. Druhý, z druhej strany. Aj. Má ghosta, kámo. Round incoming. Kde seš? Truck. Někdo mě snipí. Dostal. Hej, hej. Gas is moving in. New safe zone. Je crack, je týpek. Je crack, je vevnitř.
Dvaja su, no. Počkaj, ja se... Down. Koko, on tamo on mini user jedan jeba. Nema pojde, Moriano. Ty vole, další dvě auta mi se jedou do píči, kámo. Jo, se vyskočí někde pod nás. Ty tam lidem za vámi. Tak bojím tam. Máme na silovka. No nemáme tu šop. Tak pošli prachy a pepelku nám to doveze. Akože máme, ja mám. Áno, nemám má. Videnosť. Á, takže my nesme jeden tým, jeden cieľ, hej? No, v niektorých momentoch... V niektorých momentoch si myslím, že nie. No dobré, ja ti dám. U nás supervizory majú napísané na tričku. BAM! Nice! Počkej. Kde si ho položil? Ja na všetko budu končiť. Ešte sa vyspať močný. Lidu, kámo, lidu. Jsou tady v boudě. Už nemá. Kámo, jak on se stihnul takhle naloutit. A ještě tady někde musí být jeden. Ty krávo, tam jich je. Já jdu za váma. Proč nemám kill? Proč nemám kill, kurva? Kupím rovnou selfku. Ale dneska už nejsem pod hrncem, nebo? Ty kráv. Ano, měl máma se v ruku. Viděl jsi to. Tam máte ještě nějaký prachy? Zatím je to na tobě. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Come on, you swing. Time to earn your freedom, soldier. Move on my waypoint. You're going back to the front. Chicago. Už je. Crack, jeden. Vlevo. Enemy dropping into the AR. Contact, contact. I'm going to be okay. Někdo je na loadoutu. On mě trefil a jak mě to položilo, mě to podhodilo za dveře, po tebe. Protože já jsem tam stál od tebe, dostal jsem taky, mě krknul, tebe downnul a já jsem se okamžitě otáčel, takže. No a v tu chvíli, jak on mě downnul, tak ono od tebe mě to odrazilo. Aha. Místo toho, abych ležel, jakoby, tak mě to odhodilo. Zase si tam hážel loadout, zase bych to pokropil, nebo zase pokrop, hovno, čím.
Let's see. Target mark. Let's hit him. This is Striker 3-1. Good copy. Strike him out. Down. Break. Wow, team wide. Good effect on target. Vlastně se poprvé, co mi takový povod. Pušuješ a potom jednu na blu, co jsem si přijel. No, mohlo bychom. What about this, LZ? Enemy dropping into the AO. Aj máš ty zmrde. Dobrý mě. Co to je pravě? Co je to, co si to udělám nebo co? Nic, prosím tě. Někdo tě obtěžuje? A jo, takhle. Krak. No to ne, no. Můžeme jít na prezident. Tak kam jdem? Ruská na vrtulník. Dobrý, tak já jdu tady doprava na věž. Ruská nás může... This one's dead. I'm hit! Enemy personal radar overhead. We have a personal radar drone ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. You're up, soldier. Let's go, under fire here. Now. Drag out. Drag out. You guys are jsem tu. A cerko, jako jsi jich už mal. Teď mám pátý, teprve. Na prizu. Krasný, že ješ povinno. No, na prizu. Lebo tam nic nepojde, no. Jo, jde na prizu. Zase jsem nebyl, už mě nepomohl. Ještě jenom. Potom samé pojeme do piče z helikopterov, dám si tam trafičko. To mám premyslené. Ešte 20 lidí. Akorát budeme musieť dávať pozor na ľudí z Gulagu, no. Bol tam. Bol tam. Dobre, ale ideme tam aj my. Musíš tak povedať. Jeden je nahitovaný. Tady bude možná další. Dobre, kam ideme? Na to 4 veže? Down. Aktivál budu tam. Nice. Ještě s těma akibama do prdele. Určitě, já neverím, že ty tu verím. No jasné. Finish the mission. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. You gave him a proper sorting. Stand by for redeployment. Setting waypoint. A
oba vybraní asi. To druhé kolečko ide ten vlak. Ešte to sa udelám úkol. Ešte pak je možno play again. Kula, první mi nevybraná. Poši. Jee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 e
sú niekde za modrou. Niekde tam tú minu, Anfer. Enemy, tú minu niekde polož, keď sa ti tu motajú. Do piči, vydrž, ja zalezu. Byli na bance. Chodí. Dík. Ne, Dari. Ja som to hovoril, daj tam minu. To je cheater. To nebylo jenom jeden. Ten je cheater. To bylo jenom jeden na jednom místě, no jasný, to je cheater. Hano. Stopper cheater. Je?